Výsadek Benjamin přeživší pionýr Otmar Riedl Kdo si si nedávno v jakémsi rozhlasovém pořadu povzdychl, že takřka žádný z parašutistů nepřežil? To je sice pravda, pokud samozřejmě mluvíme o první vlně výsadků, přesto i tam existují výjimky. Jednou byl již zmiňovaný Silver B, k dalším patřil Otmar Riedl, který představoval hlavní postavu úplně prvního výsadku pod krycím jménem Benjamin. Benjamin sice neproběhl tak, jak měl, to ale neznamená, že bychom se o něm neměli zmínit. Jeho jediný protagonista Otmar Riedl se narodil 12. září 1914 v Kroměříži. Jeho tatínek pracoval jako vrchní ošetřovatel v léčebně pro duševně choré. Maminka byla v domácnosti. Otmar měl tři sourozence a spolu s nimi prožil spokojené dětství. Obecnou školu úspěšně vychodil v Kroměříži. Nic nenasvědčovalo tomu, že by jeho život měl nabrat nějaký dramatický spát. V roce 1928 spořádaně nastoupil na studia do firmy Batia, kde poté zůstal i zaměstnán. Šlo o zajímavou a dobře placenou práci. Otmar zde byl evidentně spokojený. V letech 1936 až 1939 vykonával základní vojenskou službu v Kroměříži. V rámci níž absolvoval poddůstojnickou školu. Propuštěn do civilu byl v hodnosti desátníka. To již v dramatické době před válkou, kdy se najednou sny o poklidném životě stávaly velkou utopií. Nedobrovolné propuštění zpátky do civilu se tehdy dělo mnoha vojákům. Armáda se nesměla bránit. Mnichov a zřízení tzv. protektorátu rozhodli o začlenění země do nacistické říše. To samozřejmě nemohli lidé vnímat bez emocí. Mnozí chtěli bojovat a přemýšleli, jak. I Otmar Riedl se zabýval vizí své aktivní účasti na obraně okupované země. Po propuštění z armády se ale zatím vrací zpátky k firmě Baťa. Potřeboval čas. Krátce pracoval v Baťově jugoslávské pobočce, odkud měl odjet na pracovní cestu do belgického Konga. Jeho odjezd ale spozdil začátek války. Rázem proto využil nestálé situace, domů se nevrátil a vstoupil do zahraniční armády ve Francii. Účastnil se bojů o Francii a pak odjel do Anglie. Proplnění zvláštních úkolů byl prý vybrán pro svůj nenápadný vzhled. V lednu 1941 absolvoval náročný parašutistický výcvik. Od začátku jeho výcviku se s ním počítalo pro výsadek do protektorátu. Po dvou nezdařených pokusech o seskok byl nakonec vysazen ve čtvrtek 16. dubna 1941. Chybou navigace bohužel nikoli v Čechách, kde ho čekali zdejší odbojáři, ale v Tyrolsku, v Landecku. Letoun v těžkých povětrnostních a klimatických podmínkách prostě území protektorátu přeletěl. Když Otmar Riedl překvapeně zjistil, kde je, schoval krystal pro vysílačku a snědl dva papírové vzkazy, které vezl pro český odboj. Dokonalé krytí. Jenže se pohyboval na území cizí země, neměl doklady ani peníze. Situace tedy opravdu nezáviděníhodná a ještě se mu následně výrazně zkomplikovala. Byl zatčen rakouskými celníky a dopraven na četnickou stanici v Landecku. Tady díky své dokonalé výmluvnosti dokázal četníky přesvědčit, že prchá z Jugoslávie do Čech a o doklady byl okraden. Odvážně se odvolával na své povolání u známé firmy Baťa. Nedůvěřivý důstojník si vše ve zlíně ověřil telefonicky, ovšem u Baťů jeho výpověď následně potvrdili. Bylo to ofous, ale povedlo se. Přesto zajatý otmar Riedl celé dlouhé dva měsíce strávil ve vyšetřovací vazbě v Innsbrucku. Nakonec zde byl souzen jen za nedovolené překročení hranic. Vazba se mu navíc započítala do trestu, byl proto po soudu propuštěn. Poté se v podstatě bez problémů mohl vrátit do Čech. Starosti přišly až tady. Potřeboval navázat spojení s domácím odbojem, aby mohl plnit svoje rozkazy. Zkusil se dostat do Prahy, tam se mu ale nepovedlo napojit na žádnou záchytnou adresu. Proto odchází do Jižních Čech. Optimální by pro něho bylo, kdyby splinul s davem. Jinou možnost v podstatě neměl. Nastoupil tedy znovu do firmy Baťa a brzy se stal vedoucím prodejny v trhových svinech. Také se oženil s prodavačkou ve své materské firmě Jaroslavou Kubíčkovou, se kterou měl dvě dcery. Žil běžný život protektorátního muže, ale na svůj úkol nezapomínal. Stále zůstával ve střehu a pravidelně se pokoušel o navázání spojení. Pořád marně. Zásadní zlom pak přišel v okamžiku, kdy byl celý český odboj paralizován nacistickou odvetnou akcí za atentát na Heidricha. Vlastně se tím pádem už neměl s kým spojovat. Český odboj byl v rámci takzvané Heidrichiády krutě rozprášen. Kontakt se mu tedy přes veškerou snahu opakovaně nepovedlo navázat. Vzal tedy na sebe roli obyčejného pracujícího člověka s tím, že jeho chvíle během války třeba ještě přijde. Nepřišla. Po válce asi také rychle pochopil, že neviděk světem vládne. A nepochopení. V okamžiku květnové německé kapitulace totiž ukončil svou akci tím, že se sám přihlásil na Ministerstvu národní obrany, kde poté i krátce pracoval. Původně hrdinská mise byla v nových pořádcích některými lidmi náhle spochybňována. Zajímavý jev, který patří ke koloritu doby. Proto z ministerstva i z armády na vlastní žádost odešel a vrátil se k Baťovi. Logicky nemohl tušit, že i prosperující a slavné Baťovi závody pějí svou labutí píseň. Kdo to nezažil, skoro neuvěří. Poválečná léta rozhodně nebyla snadnočitelná. I tehdy si Otmar Riedl poradil. Zůstal ve Zlíně, který se změnil v Gotwaldov. Pracoval tady jako vedoucí prodejny obuvy. Nesporné nadání pro obchod se prostě nedalo vymítit. Neměl to pravda vůbec na dne, Někdy bývá obtížnější adaptovat se na mírové podmínky než nadrsný válečný život, kdy očekáváte rány ze všech stran. Předpoklad klidu a mírové pohody se totiž nemusí vždycky vyplatit. Zcela jistě ne v soudružských podmínkách. Nevíte totiž, odkud co přiletí. Zřetelné to bylo zejména v 50. letech. Poslouchat narážky, že západní vojáci jsou prohnělí imperialisté a že třeba společensky je zničit, jistě není pro člověka, který nasazoval vlastní život v boji proti nacizmu, nic příjemného. Zase je zde zpátky zásadní úkol, stejný jako kdysi za války. Přežít. Otmar Riedl to dokázal sice boty prodávat nemohl, ale v obchodě zůstat ano. Od roku 1952 pracoval v textilním oddělení obchodního domu v Gotvaldově. Rehabilitace a ocenění jeho zásluh se mu dostalo až v roce 1990, kdy byl povýšen do hodnosti podplukovníka. O čtyři roky později, 10. října 1994, v Holešově umírá. Lze konstatovat, že nakonec se mu tedy dostalo určité satisfakce. Nic proti tomu. Obdržet hodnost podplukovníka v záloze je jistě pěkné a potěšující. Na druhou stranu šlo o ocenění na sklonku života i když snad největší cenou pro něho možná bylo, že si na něho někdo vzpomněl. Teď jen nezapomenout jeho jméno. Otmar Riedl a výsadková operace Benjamin.